Jedeme dneska na dnešní dlouhý trip. A jedu, já jedu teda na Gracie, to je moje koníčka. A můžeme vlastně jít. Takže já se vám až ozvu potom záběry ze sedla. No jo, tam. Je první pořádná snídaně za dnešek. Kde by? Tam nedošla. Když tak zajdlíš, ne, k tomu. A my jedeme dál, takže... Pouštíme si písničky a je tu hustý strom. Lol. Když se taky čumí. Takže tak. Takže jsme teď právě docvávali. Absolutně nevíme, kde jsme. Ne. Byli jsme tam toho lesa. A teď zase vyjíždíme jako kam do nějakého lesa. Ovečky! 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 Ovečky!